Vítám absolutně všechny, kdo jsou online a nebo online se budete dívat na záznamy. Jsme i tak rádi, že se díváte a doufám, že se všichni budete dneska bavit, dámy a pánové. Jsem tady opět s vámi já, Tejten, a dneska bych si s vámi zahrál jednu z těch legendárních her na PlayStationu. Dámy a pánové, dneska bych si s vámi zahrál Tenchu. A rád se vám hned přiznám, že tuhle hru jsem v životě nehrál. Ano, neukamenujte mě hned, dámy a pánové, já jsem tu hru měl taky doma. Na PlayStationu. Ale měl jsem, nejsem si jistý, jestli jen pouze demo. Takže dopředu se omlouvám, já opravdu nevím, co se ode mě v té hře očekává. Všechno pro mě bude dneska tak říkající first feel, dámy a pánové. Jinak samozřejmě hru jsem hrál, ale absolutně nevím kdy, v jakým životě, v jakém čase a v jakém dimenzi. Dámy a pánové, děti všeho věku, Twitch mi oznamuje, že nejsem live. Někdo live je, můžete mi prosím říct, že jsem live. Sorry. A tak vznikla legenda jménem Tenchu z The Assassin's. Ano, dámy a pánové, opravdu je tam Stealth, já jsem dlouhou dobu tvrdil, že tam je Silent a jenom Assassin, oni jsou to nakonec i Assassini. Dobře, dámy a pánové, vítám ještě jednou absolutně všechny, kdo jsou online a doufám, že se budete bavit, dámy a pánové. Tak, samotný nastavení, myslím, že mi asi nic jiného neukáže, je tady záznam, jo? Jo, můžeme mít statistiky, difficulty, normal, hard, stereo, mono, memory card, music test. Volume, dáme pane. Já bych možná malinko stáhnul hudbu. Na nám malinku přece jenom řvem, omlouvám se, tak jsem ji malinko vyrovnal. Odezva, ano, nevím, co to znamená, ovladač, ano, hrajeme na PlayStationu, dámy a pánové. Bohužel, jak si můžete všimnout, nereaguje mi to na butonky, takže bohužel teda si nemůžu hrát na kloboušku, ta hra to neumožňuje. A já bez povídání do toho rovnou vletím. Můžeme se, dámy a pánové, vybrat, zda budeme hrát za ženu Amy, anebo Rikimaru. Tak, já jsem vybral muže. A naše první mise nás zavede do prvního města, Punish the Evil Merchant, máme potrestat zlého obchodníka. Wealth is one thing, power and status is another. Many in the merchant class have become rich, but the merchant class is a large step below nobility. Merchants, no matter how wealthy, cannot become samurai. This caused many merchants to lust for the power they were officially denied, few more so than a man named Ichigoya. Ichigoya began his career as an honest trader, but before long his rivals began to turn up dead, and Ichigoya expanded into protection, loan sharking, and gambling. His methods are brutal, his profit fast. If arrested, Ichigoya would simply bribe his way free.
You must make him pay for his crimes with his life. Tak, my si můžeme, dáme pánové, v nějakým rychlou obchůdku. Senža. Můžeme koupit základní výbavy. Tak máme tady shurikeny, které jsou jako smrtící, vrhací zbraň, léčící, nevím, restore healing, něco to léčí. Kal troops, to jsou Xcard Injure Pursues, to znamená, pokud mě někdo bude sledovat, tak ho můžu zranit a prakticky mu zamezit v jeho pohybu či sledování. Granátu asi nemusíme vysvětlovat, to klasicky udělá boom. Jinak máme kouřové granáty pro za obscure and confuse, pro zmatení a zastrašení nepřítele. Poisonous rage, jedovatá rýže, která může sloužit dočasně k paralyzování, když se stravujeme. Já mám pocit, že to mělo být. Jo, tady je koloretrace, jedné poison, ta se dá použít k otrávení, anebo koloret, která může sloužit jako označování cesty. Tak, my máme u sebe 15 předmětů, dáme pánové, takže asi základně něco navolím. Aby jsme taky hlavně věděli, co to umí. Tak, jinak inventář je aktuálně omezen, takže já jsem vybral nějaké předměty. Jdeme dokoupit, upgradeovat asi a tak dále. Dobře, my jsme si vybrali sadu prvních výzbroje. Avoid a mind gate, use the grappling hood, never harm the innocent. Takže máme se dostat do hlavní brány a neubližovat, to poslední bylo neubližovat občanů. Tak, dámy a pánové, už název napovídá, my jsme tajný asasín, tak já bych se s dovolením hned vystřelil z ulice. Šel bych se skovat na střechu. Jinak dáme panové dopředu upozorňuji, že samozřejmě svýho času jsem tuto hru hrál. Ale ovšem se nepamatuju, kdy to bylo. A vůbec si nepamatuju, co ode mě hra požaduje. Takže já nemám, dámy a panové, nejmenší tušení, co já mám dneska v té hře dělat. A opravdu si to budu jenom užívat, protože jsem nikam nemůžu. Takže my se hezky rychle vrátíme na střechu, dokud si mě nikdo nevšim. Většinu jedničkových her mám opravdu zmáklej, dámy a pánové, ale tato k ním opravdu bohužel nepatří teda. Takže jestli čekáte, že najdu hlavní bránu a zabiju bose, protože vím, kde je, tak se mýlíte, dámy a pánové. Prostě fakt nevím, kde může takový pán být. Projdu po městě, něco mi tady bliká, modrý otazníček. To nemám páru, jak to mám jako smyslově vnímat, jako co to je. Tady, když tak máme u sebe katanu, dámy a pánové. Já jsem našel nějaké dveře, myslíte, že bych mohl dovnitř? Tady zrovna nikdo není aktuálně. Nemáme tady ta... nikdo si mě všiml, dámy a pánové, nikdo si mě všiml, rychle zpátky. Osobně si nejsem jistý, jestli bych... To jsem nechtěl, pardon. Nemůžu klasicky, vlastně L2, R2 si přihazuju výbavu. Tady jsem nic nezjistil. Pořád mi tady svítí. Jdeme, pane, tamhle otazníček a je od něj 80 metrů. Kdo mě neviděl, nikdo mě neviděl. Otazník, nikdo nic nevídám, pane, to je Kojima Games. Mají stejnou inteligenci. Šel do druhého baráčku, taky zde nikdo není. Hlavně pán nemůže najít. Tohle je další stáčku, už si mě všimnul. Ano, rozhodně, už mě trefil. Jdu pryč, já se zatím s pánem nebudu bavit. Mě tam něco, bych neměl ubližovat, neminejím. Já to budu dodržovat, tady už to rozhodně není. Dáme a panové, ten otazníček byl někde dřív. Někde blíž. Nevadí. Na jedné straně. Někdo online, jsem velice rád, že jste dorazili, doufám, že se budete bavit. Aktuálně hraju Tenchu, PlayStation 1, ale omlouvám se, dáme pane, já vážně nevím, co mám v té hře dělat aktuálně. Aktuálně se vážně nejsem jistý, co po mně hra vyžaduje. Tak
Akorát jsem zjistil, že je tady nějaký otazník a číslo, tak ho jdu zkoumat. Tohle pána poplavíme. Sekiro to úplně není, dáme pánové, ale vidíte ty kvality. Já bych dámě nerad ublížil, našel jsem lékárničku. Kolečkem jsem si ji vzal. Můžu ještě R1 jako chodit pomalu, ale nevím proč, nevím co to přesně dělá. To si nikdo nevšiml, že jsem zatáčel na kloboučku. Tak, dáme pánové, můžeme zkusit tohle. Jinak když já ho jenom máčknu, tak on vystřelí, jako jo, logicky. Vyndal jsem ho, tak smrtící na dva dáme, pánové, dva na to, aby jsme zabili takovýho statního bodyguarda. Oni o mě ví, to nevadí. Come on. Co jsem našel? What? Who are you? I'm here to avenge all the innocent people you've hurt. Somebody help! Get him! It looks like you chose the wrong party to crash. My business is with Echigoya. Step aside, or I will have to kill you. Hej, kámo, to nebylo, já se nemůžu krejdáme, pane, protože, já nevím jak, jenom couvů, že když něco mačkám, tak on se jenom plekne, nebo skáče, nebo tak, ale nemůžu prostě jako se bránit, takže jenom co A couvat a pozor, já vyškolím, dám pane, jsem 2-1, zase mi tam, ale minul jsem, mám špatný bojový pole. Já umím bojový umění. Echigoya, where have you hidden? Tak, jsme zavolali šéfa. Jo, výborně. Dal jsem si jednu na památku, nebojte slečno. Já nikomu ubližovat nebudu. Jsme tady přišli potrestat zlého obchodníka, což se mi teda podařilo. Vítejte v četovací místnosti. Dámy a pánové, nechcete myslet, že jsem právě začal třikrát streamovat. Nebude to zase rozdělený po 5 minutách, že ne? Jako když jsem dohrál u sebe. Dámy a pánové, já jsem jednou dohrál na Complete Play. Už to asi znovu dělat nebudu, ale mi to trvalo, víc než jsem čekal. Zbráním. To nefunguje. No panové, já jsem v Complete Play dohrál za nějakých 10 hodin metro. Myslím, že to byla jednička normálně. Last Refuge, 333. Panové, mě rozbíl. Tak škoda, já dávám pozor, já povídám sice, ale pozor jsem dával, on mě sice vyžah. Tak se nám to nepovedlo, dáme moje panové, Mission Failed. Ninja Remaku, Sleaze Broken and Shadow in Life, Dead and Film. Okay. Teď nevím, jestli jsem to vypnul, nebo... Tak to nevadí, dáme pánové, my víme, kde je obchodník, my víme, že se musíme, můžeme to klidně zkusit zažinout aktuálně, abych vám udělal radost. Jinak chtěl jsem podotknout, že jsem dohrál v Complete Play, dáme pánové metro, na nějaký 10 hodin. Jsem se koukl na Twitch a tam bylo 35 videí rozstřílených po různě dlouhý době. Bylo božský. Možná část toho máte i na YouTube, já nevím. Tak, já se 100% vemu tohle, dám pane, vemu si tohle, vemu si bombu. A... To já zase až tak úplně nepotřebuju, že jo? Color Trace, můžu si dělat stopu. Smoke Bomb. Dáme ji tam na zamaskování, kouze z tempové panelizy zves, když se jí. Dobře, tak já mám nějaké varhací předměty, něco mi tady furt chybí. Nevadí, dáme pane, zkusíme to ještě jednou, omlouvám se, já jsem umřel. Nazdar, vítám tě, starý brachu, doufám, že se bavíš.
Ano, vidím tě, nevidím tě, promiň, nemáš kameru, ale vidím, že něco píšeš. Tak, já jsem teda jediný, co z čeho jsem byl schopný logicky zatím dostat, je, že tamhle je nějaký číslo. Že když půjdeme za ním, budeme ve skutečnosti správně. Tamhle je pes zrovna, neopak, tamhle je pes, to není dobrý. Aha. Já jsem samurai. But city sleep well. 15, 50, dáme pane dobře. Ale vůbec nevím kam. Opravdu, opravdu fakt si nejsem jistý, jak to tady funguje. A... Má dlouhý kop. A, žena má dva ty, ona je krátká. Já jsem počítal, že mám zase ten. Vždycky se bránit, ale on jak si nebo spíš prorazí můj útok. Tak nejde, to by se mě napad z boku, víš, holky. Tak, jak jsem ti tahá. Dáme panové na těch šipkách, ona jako vystřelí a je 2 metry jinde a já se musím znova otočit, abych našel cíl. Teda Raikien má mnohem lepší teda bojové uplatnění, protože logicky, když zautočí, tak prostě cápka sekne, ale ona se snaží udělat dva útoky, z toho už jeden je prakticky úplně mimo. Nemůžu si pomoct, dáma neumí bojovat. Jsem ztratil GPSku, halo. 9. Mám pocit, že je to tady ten barák, ale nejsem si jistý. No pánové, doufám, že mě nikdo nezažalujete, doufám, že neuděláte cenzuru. Tak, ten pes už tady ležel. Jinak samozřejmě nemám zabíjet nevinné, teda civilisté další lidi, to znamená pejsku neubližuju, protože bych byl hrubý já, dáme pánové, to se chce ospravedlnit. Ale bohužel funguje jako stráž, to znamená, že by mě prozradil, se omlouvám a vím, jak jsem mohl obejít, možná by to bylo lepší, že? Tak. Jo. Mám dámy a pánové nikdy říkat, jak moc jsem línej. Obcházet barák. Je. Můžeš to holka zrušit. Jsi tady vystřílela. Prkínka, já jsem měl nastavený ninčaky místo. Myslím, že to tady ten. A. Jo, dáme pane, sledujte, já se podívám na něj. Já udělám útok. A když udělá dva, tak prostě vždycky mine druhý. O, šéf tady na mě pálí ze zálky. Podolů, ať je to férový. To pětá pěkně. Ano. Já jsem se ani nevšim, jak ona se pohybuje za tu dobu. Díky. Já se ani nevšim, jak ona chodí. Většinou si na to dávám pozor, ale nějak mě to teď fascinovalo, když tady mám kluky. Byla moje lékárna. Já si vezmu, počkej. Vem si ji. A pane, ona se nechce vzít lékárnu. Určitě si jdej svojí druhou. Co dělá? Ustavte! Jdeme, pane, já tady ne... Já to nepobírám. Já jsem po ní chtěl jednu jedinou věc, aby si vzal svoji lékárničku. Ona ji mezi tím zahodila. Tak jsem si pro ní došel, ona zahodila i tu druhou, ale to bylo proto, že mě trefil přitom. Já jsem dal použít, já jsem dal dáma pane použít. Mě to dvakrát instantně vystřelil z ruky léčivo. Má aimbota a mě. Aha, tak dáma pane, mě dochází zásoby. To, co já jsem aktuálně použil, tak jsem použil, to nevadí. To nevadí, musíme to znova. Tak, zkusíme se dojít za obchodníkem, já bych tam rád došel potichu, dáme panová, ale... Tak, my máme lano, to nevadí, já potřebuji jít semka, vím. Zjistili, dáme pane, já vím asi přibližně už, kde to je. Cenu moje orientace není úplně nejhorší. Je! To si nikdo nevšiml. Tak, ale já vím, že tady stráž, já ho obejdu.
jestli se mi povede. Výborně, výborně. Aha, já ho neobejdu. Dost drzí. Ne. Tak já jsem v ulici, já jsem v ulici. Ne, je tady. No já jsem koukal jako teďkom, že mi dochází zásoby, jakože kdybych tu hru nevyp. Když jsem hrál za muže a umřel jsem, tak jsem dal ženu a měl jsem všechnu výbavu jako novou hru. Jako novou hru. A teď když jsem jako umřel a dal jsem jenom pokračovat, tak mi tam zůstalo jenom něco. Je. Nikdo mě neviděl. Já tvrdím, že mě nikdo... Jež. Je to tady. Barák vedle. Já jsem dost blízko, dáme pane, vydržte, já už tam budu. Navíc má mnohem větší range, to znamená, že muž mnohem dál dosáhne s tou katanou, rozumím. Protože mám strach tady s ním bojovat se dvěma. Na to působí hezky, ale mám opravdu strach, dáme kolové docela. Na druhý já nevím, jak se bránit, protože ty kopy jsou opravdu dlouhý. Opravdu jsou dlouhý. Ten meč, s tím jsem to vykryl, jak jsem couval, tak... On jakoby kryl, jako měl snahu, ale teď nevím, kdo zabil psa, dáma pane, já za to nenesu žádnou odpovědnost. Boj se vysek, nemůžeme les přes střechy, teď nerozumím přesně, co musím napsat poslední. Já! Jako nová, jo? Já ho ani neumlátím, dáma pane, těma čínskýma hůlkama. Dobře, tak dámy a pane, všichni jsme pochopili, že omlouvám se na gender, ale je neschopná, vysloveně neschopná na boj. Takže já to kvítnu. Boj se vysek, nemůžeme lézt přes střechy. No by byla sranda, kdyby za mnou skákali, víš co, kdybych prostě šel na střechu a oni by tam skočili za mnou, to by byla sranda. Tak, dáme pane, já jsem si vzal opět muže a mluvám se, že nejsem schopný dohrát jednu jedinou misi na PlayStationu, prostě. Ten draget. Tak, myslím, že nějaký zase, měl by tam být zase všechno teda. Já tak prdlajs, dáme a pane, mám tady jenom tohle. Tak pozor, pozor, ta hra je na mě dost tvrdá, teda jako. Už mi nedá, není tady nic. Jo, asi bychom museli, dáme a pane, fakt jako... Jako vypnout hru, rozumíte? Tak to je dost tvrdý teda. Použít, jasně, no mám použít přitahovací hák. A potrestat zlého toho, to mě nám je všem jasný, ale... Tak dámy a panové, tamhle není nic, to je nám všem jasný, my se potřebujeme dostat tam. Ale on neměl problém, on se dokonce jednu chvíli se sám chytil. Jo, ono, ten PlayStation je dost malinký, dámy a pánové, jakože... What the fuck? Mi volá někdo z úřadu určitě. On toho rozházel, vám, že se na to... Že to funguje. Je tak, jak jsem mi prostě vyházel a mě zbyly ty nám jenom ty malý, který je jenom zbrzdí. Takže do toho sám nepadnu teď. No jistě i s tou katanou teda jako mu musím dát aspoň 3 nebo 4 teda. Dobře, dobře, tak to není gendrem. A sell out. Pardon, omlouvám se, to jsem vysloveně nechtěl. Tak, já nikam jinam nemůžu. Tak, už tam neznázorňuje, že někde se něco děje, ale oni neví zatím kde, protože jsem zatím dobrý. Já jsem vyrostl s Kojimou, dámy a pánové. Já musím zbavit, prostě hned. Já ho nevyblokuju. Nebo aspoň nevím jak ty šípy vyblokovat, já zkusím tu, teď. No.
Měl bych mít problém vykryt jeho, jo, a sledujte. Jo? On jak má ten meč, tak on ho jako vykryje, ne vždycky, jo. Mám takovou, jako, můžu se aspoň bránit, stačí jít jenom dozadu teda, stačí dozadu, on se brání, ale... Zas ta prázdná. Je mu je přede mnou tady vpravo. Já mám celkovou orientaci slušnou, občas se zase jako to sám divím. Není. Jo. Jsou všude takovýhle jako sklady nějaký. FBI, opana! Počkej, ne, musím až dojdeme za tím obchodníkem, víš, tak... Je. Yeah. Toho nikdo neviděl. Správně máme jít na druhou stranu. Blbost, on mě to vede jinam. Mě to vede jinam, já vím, kam mám jít, ale on mě to tam nevede. Je to jedno správně nebo zlevý. Ne, jo, to je ten prázdný. Tady se vrát, teď jako bys... A počkej. Už dálo. Mluvám se, mně se zdálo, že byl pán na střeše. Měl vidět. Jaj, teď. Where are you? I'm everywhere, man. I'm Shadow. Yeah, tak to nevím, jestli bych mohl udělat nějaký kombo, kdybych skočil. Ale zatím to vidět, já mám dost blbě, já nemám lékárnu. Co vej? Jsem došel do středu, ale já nevím, kde je ten. Jedný z těch místností bude sedět pan Trubka, já myslím, že jsem posledně přišel tady odsadle právě. Máme slupy tady. Ano, mám kapesník a vyšívám si mapu. Přesně tak, mám kapesníček a vyšívám si mapu. Ono tam někde v té nabídce bylo. Když jsme se vybírali ty zbraně u toho na začátku mise, tak tam je barevná rýže a tím si můžu dělat stopy. Nějak si můžu sám jakoby zaznamenávat stopu, ale jestli to nějak... No to nejde, mám mapu. Lol, hustý, tak dobrý, tak jsme zjistili další věc. Ona ta hra má opravdu i mapu. Zajímavé. A já mám 1%. Věci asi rozbít nejdou nějakým způsobem. Ne, pejsek. Pardon. To jsou ty velký dveře. Tady je to malý dojo, tady by mohla být ta... Ne, to nevím. Tam byla ještě ta jedna slečna schovaná někde. Ne, já mám pocit, že to je tady. Jsem dobrý. What? Who are you? I'm here to avenge all the innocent people you've hurt. Somebody help! Get him! It looks like you chose the wrong party to crash. My business is with Echigoya. Step aside, or I will have to kill you. Já se velice omlouvám, dámy a pánové. Já jsem se ani neuvědomil, jak dlouho jsem se do té hry zažral. To není možný. Já se zrovna dostanu k Cápkovi, ale to nevadí, to je příběh z jiné kapitoly. Ale dámy a pánové, bohužel nám vypršel čas. Takže já se s vámi budu muset rozloučit. Mě teda mrzí, že jsem se do toho zažral takovým způsobem, že jsem vás ani ne, ale pomalu i ignoroval, dámy a pánové, koukám, přišli další lidi. Ne, to je Steamlabs. Tak pardon. Tak, mě mrzí teda, dámy a pánové, že jsme bohužel teda
naplnili vysílací čas a já budu muset skončit. Nikam se mi prosím nerozutečte, dáme panové, hned za chvilku budeme pokračovat další hrou na PlayStation 1, tak se to nenechte ujít, já si pouze přepíšu název, upravím si vysílací název, abyste věděli o co g. Tak se zatím mějte krásně, dáme panové, a za chvilku ahoj. Když je pítě sejmu, jaj.